Vítáme vás u podcastu Ve vlastních rukou, který vám bude přinášet nevšední témata k zamyšlení a podporovat vás v seberozvoji. Budeme sdílet životní transformace a příběhy lidí, kteří si dovolili jít vlastní cestou. Budeme přinášet tipy, jak poznat sám sebe a naplno využít svůj potenciál. Já jsem Laura. Já jsem Barča. A společně s našimi hosty vás chceme inspirovat k tomu, abyste vzali život do svých rukou. A udělali si ho takový, jaký jej chcete mít. Vítáme vás s Barčou u dalšího dílu našeho podcastu Ve vlastních rukou a dnes bychom vám rádi představili hosta, kterým je Jan Vojtěchovský. Honza je konzultant zdravého životního stylu, je to kuchař a autor knihy plné zdravých receptů, je to také cestovatel, lektor, biohacker, to nám vysvětlí, co to přesně znamená pro ty, co nevíte, a je také tvůrcem mnoha projektů. My jsme si jej pozvali, aby s námi sdílel svoji misi, která je velmi podobná té naší a má za cíl předávat informace o tom, že život máme ve svých rukou a můžeme jej žít ve zdraví, plné síle a své autenticitě. Mohl bys nám, Honzo, říci, kde byly počátky tvé cesty a třeba se s námi podělit i o to, jaký jsi žil život a proč ses vydal na tuhle cestu? Já teda vás taky jako takhle zdravím a dámy, děkuji moc, že jste mě pozvali do tohohle podcastu. Díky moc, že to tvoříte. Myslím si, že je fajn vlastně z toho jako šumu informací dnešní doby jako vytahovat něco, co je funkční, a ty lidský příběhy mě osobně taky jako baví. Takže díky moc, že to takhle s vámi můžu sdílet a taky bych chtěl pozdravit tady takhle vlastně jako posluchače, že vás poslouchají, je to podle mě skvělý. Děkuji. Vlastně jako v rámci popisování té cesty mě to osobně jako moc baví, ale občas se rozpovídám tak moc, že by to bylo na celý podcast, takže já jsem to měl docela jednoduchý. No to je, to má být. Jo, já jsem to měl jako docela jednoduchý. Když vlastně o tom mluvím a čím víc si to nějak uvědomuju, tak jedna třeba z takových hodně silných situací, která se mě v životě stala a dotkla se mě fakt na hluboký úrovni a furt to tam vnímám, tak byla moje prababička, která umřela, když mi bylo asi 3,5 let, a umřela v podstatě jako ne přímo před mýma očima, ale měla mrtvici před mýma očima. A pak vlastně umřela v podstatě v nemocnici na nemocničním lůžku. A já, když jsem tam byl, tak si pamatuju, jak v těch 3 letech, tak jsem se ptal rodičů, jako kde vlastně ta babička je teda. A oni, no, ona už tady není. A já jako, jak to, že tady není? Vy tady jako leží. A ona, no, tady už leží jenom to tělo, ale babička už tady není. A moc mi vlastně nedokázali vysvětlit, jako kam teda ta babička odešla. A, no a tohle jako vnímám, že ve mně zaselo fakt takovou hodně silnou zkušenost, řekněme, něčeho většího, než je pouze hmota, kdybych to tak jako řekl, než je ten fyzický svět. A teďka si až na to jako fakt poslední třeba 4-5 let rozpomínám, že to bylo hodně jako důležitý pro mě a že mě to takhle vede. Ale ten hlavní přelom začal třeba v nějakých 15 letech, řekněme, kdy jsem neměl úplně dobré zdraví a byl jsem v pubertě, takže jsem si začal uvědomovat, že nemám dobré zdraví, že mám různé jako astma, že mám problémy s dýcháním, měl jsem hodně po celém těle ekzém, takže autoimunitní onemocnění, problémy s trávením a taky jsem neměl úplně dobře nastavenou psychiku. Já jsem byl takový ten člověk, co si myslel, že je úplně nejlepší a nejchytřejší na světě a všechno ví nejlíp, takže jsem nebyl moc oblíbený ve společnosti. No a tak jsem si jenom uvědomil, hele, tak ty nemáš jako dobrý zdraví a úplně jako nemáš fajn kamarády, tak co vlastně s tím člověk jako může dělat? A začal jsem nějakým způsobem jako se ptát sám sebe, jak člověk obrátí tu pozornost místo toho jako obviňovat ten venek, že oni za to můžou a společnost za to může a rodiče za to můžou, tak jsem začal se ptát jako spíš dovnitř, jako jak si můžu zlepšit zdraví, jak můžu zapracovat na tom, aby ti kamarádi se mnou cítili lépe. A jak vlastně jako můžu rozvíjet nějaké svoje talenty. No a tam, jakmile se člověk začne ptát dovnitř, tak každý v sobě máme, řekněme, intuici a nějakou jako odpovědi. Začne to tak krátka jako vycházet z toho našeho zdroje. A od 15 let se věnuju tady této jako práci, řekněme. A díky tomu už jsem nabil nějakých jako zkušeností a právě, jak třeba zmiňoval, jak jsem dokonce napsal teďka knihu, kde vlastně je soubor všech, nebo je to taková jako příručka, řekněme, zdravým životním stylem, ale v rámci toho, že jak si stoupnout právě do té síly, jak si začít pokládat ty otázky, jak pracovat se svými sny, s různými přesvědčeními, jak si nechat pomoc od druhých lidí a zároveň si tam lidi uvaří skvělý recepty, které zase jako uzdraví to jejich tělo. Takže ono je to taková jako posloupnost tady těch jako dějů, ale řekl bych, že ta hlavní linka začala právě v těch 3 letech a pak v těch 15 tou pubertou.
Pokud vím, tak většinou v tomhle věku kluci řeší holky. Ty jsi řešil sám sebe a svoje vnitřní nastavení? Jak je to možné? Jo. Hele, jako vztah k holkám, jo. To je jedno z mých hlavních témat, který se řeším doteď vlastně. Já jsem i v 15 řešil holky, ale já jsem jako reálně jsem v 15, zhruba od 15 do svých 19 do 20, tak moje hlavní jako činnost byla chodit za školu, pít alkohol, občas si dát nějakou marihuanu a občas i něco jako tvrdšího, ale nikdy jsem si nic nepíchal, to jako přísahám. Takže i když jsem se vlastně ptal na tady ty otázky, tak člověk než integruje nějaký myšlenky, který se naučí, nebo který se jako dozví od někoho. Já jsem třeba v té době hodně koukal na Jardu Duška a na Čtyři dohody. Poslouchal jsem, jestli znáte Eckharta Tolleho, takový jako taky skvělý pán vlastně moc přítomný okamžiku. No a jenomže, když vlastně tohle začnete sdílet se svojí bublinou, která je postavená právě na tom, flákám se po venku, o víkendu chodím na akce, tak jste vlastně za to úplně nejdivnějšího člověka, od kterého si většina lidí odsedá. Takže jako paradoxně jsem chtěl získat víc přátel, ale tak jsem mi nějak začal víc ještě ztrácet, jo. Což je první ten test, že jo, kdy vlastně i když se člověk nějakým způsobem jako svědomí a začne poslouchat třeba tu svoji vnitřní intuici, tak mnohdy ta naše sociální bublina, ve které jsme, na to nedokáže reagovat, protože jsme najednou jako jiní a oni nás jako nechápou. No ale a tam je vlastně jedna z těch zkoušek, která přichází pokaždé, když začneme dělat něco nového, a to je, že nás to otestuje, jestli tomu věříme, jestli to chceme dělat, jestli tomu věříme, jestli jsme schopni si to obhájit. A jakmile jsme schopni si to obhájit, jakmile si to ukotvíme v sobě a věříme tomu, tak se nám pak většinou změní ta sociální bublina, projdeme takovým testem a začneme žít trošku jinak, což u mě byla nějaká jako 5letka, řekněme, když jsem pak ve 21 jsem přestal chodit na ty akce, protože mi to přestalo dávat smysl a začal jsem si tvořit svoji novou jako bublinu. No. Když říkáš obhaj, to mě zaujalo, tak myslíš sám před sebou nebo myslíš právě před těmi kamarády? Myslím si, že sám před sebou, no. Potřebuješ jako vlastně sám sobě tomu svýmu systému, je to taková možná jako něco jak afirmace, tak dlouho opakovat to, že chceš poslouchat svoje srdce, že chceš dělat to, co tě baví, že jsou tady věci, které můžeme dělat, že nemusíme pít alkohol, že můžeme jít třeba běhat, tancovat, cvičit. Vlastně potřebuješ jakoby tak to obhájit a obhajuješ to sám sobě skrze ty druhý, skrze jakoby to zrcadlo, jak se tomu říká, že skrze ty dlouhé lidi. Ale podle mě to obhajuješ a říkáš to vždycky sám sobě hlavně. A můžeš ještě říct, jestli máš třeba nějaké formální vzdělání, co se týče výživy nebo vaření, nebo jak jsi vlastně sbíral ty zkušenosti potom dál? Co se týče toho vaření třeba, nebo stravování jako takového, tak já jsem, jak jsem říkal, tak jsem měl hodně rozjetý exém po těle, měl jsem špatný zažívání, nebudu to jako opakovat. A chodil jsem hodně často k různým doktorům a taky do nemocnice, tak jenomže tam jsem vlastně začal vnímat, že mě nedokážou moc pomoct. A v 18 letech jsem řekl, že už jsem beplnoletej a že vlastně od těch doktorů odcházím a že zkusím nějakou, jako řekněme, alternativní léčbu právě. A v té době jsem začal se hodně zajímat o to, co to teda zdraví je, jaký jsou pilíře zdraví a zjistil jsem, že jeden ze základních pilířů je vlastně téma stravování a vůbec výživa organismu. Navštívil jsem takový jako různý centra, který se tomu věnují, koupil jsem si nějaké knížky a dozvěděl jsem se o tom, že funguje něco jako vegetariánství, život bez masa, veganství a raw food, neboli syrová strava. A tak nějak už jako na základě těch informací, co jsem měl, na základě té intuice, tak jsem začal zjišťovat, že nejím vlastně dost celistvých potravin a čerstvých potravin a že právě ty principy v těch centrech, kde vlastně lidi léčí pomocí, řekněme, stravování, takže většinou se opírají o celistvý potraviny, o čerstvý potraviny, o lokální potraviny, o nějaký způsob přípravy těch potravin a o co možná největší čerstvost. No a jelikož je to nějakých jako 10 let, tak v té době v Česku toho moc nebylo, tak jsem začal experimentovat vlastně sám ze sebou na sobě, to mám moc rád vlastně, to o tom je ten biohacking, k tomu se pak třeba dostaneme. Takže člověk se stane trošku pokusným králíkem a začal jsem jakoby zjišťovat, jak se teda cítím. Takže jsem si něco dal, jak se potom cítím jako líp nebo hůř, jak se cítím tady po té koblize s marmeládou, jak se cítím tady po tom jablku, řekněme. A jednoduše vlastně zase ten princip, dívám se dovnitř, jak reaguju na to, na co se mi děje. A vlastně takhle, jakoby já jsem takový samouk, takže jsem začal experimentovat, začal jsem si vytvářet ty recepty, díval jsem se na nějaký zahraniční weby
Občas to skončilo ten recept v záchodě, protože to nešlo. Byl jsem fakt v bodě, kdy jako jsem si udělal skvělej salát, že teď si to ochutil, teď jsem to tak jedla, říkám, tyjo, to je tolik, já to prostě jako nesním, to já vůbec nechápu, jak to ti lidi můžou jíst. A půlku toho salátu jsem vyhodil, protože to bylo moc zdravý na mě. A bylo to jenom, dokončím tu linku, bylo to proto, protože když vlastně my uděláme nějakou změnu, je to moc razantní změna, tak náš mikrobiom, v podstatě naše bakterie, ale i enzymy a naše chutě nejsou zvyklí třeba na život bez nějakého brutálního koření, smažení, cukru a všech tady těch jako stabilizátorů třeba a chemických dochucovadel. Tím pádem nám to prostě nechutná, protože ty baktošky, které jsou zvyklí tady na ty blivajzy, tak říkají něco jako, ale kámo, tohle sem netahej, já vůbec nevím, co to jako je, vůbec mi to nechutná. A vysílají vám tady takový signály, no takže vám to pak nechutná. Takže jako by postupně jsem to začal měnit, zjišťovat a hodně experimentovat. Pak samozřejmě přišly nějaké jako kurzy, přišly nějaké knížky. Já jsem pak založil i svoji vlastní jako restauraci, protože to už jako když hodně teda přeskočím, tak ve 23 letech jsem dokonce založil i takovou svoji restauraci. Bylo to právě v Olomouci a předcházelo tomu ještě teda to, že jsem začal pořádat ty pikniky. Mě teda baví ten princip toho, když se mi něčeho nedostává, tak to začni dělat. Takže jakmile jsem přestal chodit do těch klubů, tak jsem jako říkal, no tak já bych teďka chtěl teda jako vyžít ten zdravý životní styl a dělat ty skvělé recepty a taky s lidma cvičit a chodit ven. Jenomže nikoho nemám, tak já napíšu takhle na ten Facebook, kde je prostě několik milionů lidí. Ale v Olomouci dělám piknik, přijďte, bude tam skvělé jídlo a taky tam zacvičíme a popovídáme si o tom, jak je život skvělej. Prostě si potřebuješ najít stejný blázen jako seš ty. No a takhle se tam jakoby sešli nějací lidi. Dělali jsme to jeden rok, dva roky. Pouštěli jsme si takový ty zákon přitažlivosti v té době, že úplně jako prostě science, jako underground, jako těžkej. A takový fakt jako ty začátky. No a takhle... Asi si máte zkušenosti, že jo? To jsou jako ty filmy sítky, nejde, jako a to je fakt jako 10 let zpátky třeba, no, takže to bylo prostě, jako. No a tak si našel jako nějakou skupinu, zjistil, že jsou další lidi, co to řeší a byl to ten přístup, hele, já to tady nemám, tak já to začnu vytvářet. Takže jsme to dělali asi rok, tady tyhle pikniky a pak ti lidi říkali, a to je skvělý, co kdyby jsme v Olomouci, jako kdyby nechtěl bys on nějaký takový centrum vybudovat, kde bychom jako mohli chodit do nějaký místnosti, lomeno podniku. A řekl, no tak vybudujeme takovou restauraci a bude to takový jako centrum pro vzdělání a budeme tam dělat raw food. A takhle jsem zase napsal na Facebook, hele, pojďme vybudovat takovou restauraci, kdo chcete, přijďte do čajovny, já vám řeknu, o čem to bude. Takhle jsem jakoby vytvořil ten projekt, přišli lidi, začali jsme to stavět. Pak lidi zjistili, že teda musí tam i pracovat, takže všetci odešli, protože prostě nevěřili tomu, že to bude fungovat, měli hypotéky a svoji práci. Takže asi měsíc před otevíračkou jsem neměl vůbec žádný tým a nevěděl jsem, jak se podniká, bylo mi 22 let. A no ale tak jsem se z toho nějak, jak se říká, neposral. A to nadšení vlastně, to nadšení, ta intuice, to, že to jako vnímat, že to má hodnotu, protože to lidi bavilo, tak mě pak vedlo k tomu, že jsem najednou, teda místo toho, já jsem chtěl být ten manažer té restaurace. No tak jsem najednou jako byl v kuchyni a taky na place a taky manažera, uklízečka a taky jako sociál networking a všechno možný. No a to mě vedlo k tomu, že najednou jako v pondělí začali chodit děti na meníčko, ale tak musel se jako mě vařit. Takže jsem si nakoupil kuchařky a začal jsem tvořit ty recepty, začal jsem dělat meníčka. A jak tohle děláte každý den a děláte to rok v kuse, tak druhý rok už najednou víte, jak se to dělá a začalo to chodit samo. Takže takhle jako, já teda jako hodně povídám, ale ještě potřebuji říct jednu věc. A to je to, že já jsem i začal pak jako zkoumat, proč mě to teda tak jde. A já jsem zjistil, a tohle je mega důležitý, tohle třeba probírám i s klientem na konzultací, tak je vlastně věc, že my každý máme v nás takovou, řekněme, jako genetickou výbavu a predispozice k nějaký činnosti. A tahle genetická výbava a predispozice vychází z našeho rodu, řekněme, nebo rodové linie. No a já jsem měl ve své rodové linii od mamky mamka, tak jako moje babička, tak ta vlastně byla kuchařka na základní škole. No a zase její mamka nebo babička, teď už přesně nevím, byla to ta ženská rodová linie, tak ta zase vařila na nějakým snad jako dvoře ještě za Rakousko-Uherska, nebo nějak takhle. Takže máme vlastně jako v naší rodině takové jako predispozice k tomu vaření zkrátka. No a já to mám zabudovaný ve své genetické výbavě, protože tohle se řetězí několik generací dál. No a jenom na mě je, že když to začnu dělat, tak řekněme, mně se ta moje genetická výbava něco jako, a ty to děláš, hele, tak tady máš jako
ty zkušenosti právě z té předešlé generace, takže to jako půjde. Takže jsem se v rámci toho stravování, v rámci toho vaření jenom napojil na něco, čemu se říká jako genetická linie a díky tomu mi to vlastně takhle jde v podstatě samo. Takže ty jsi o tom nepochyboval, vlastně, že tohle bude fungovat, i když jsi začal vařit teprve až ve vlastní restauraci, nebo naučil se vařit ve vlastní restauraci. Pochyboval, no. Jako pochybnosti tam jsou podle mě vždycky. Vždycky je tam strach, jsou tam pochybnosti, je tam nechuť nějaká. To tam vlastně vždycky, to je takovej protipol té druhé strany. To znamená, že tam je i mega radost, je tam nadšení, je tam jako víra v to celé. Jsou to jenom jakoby ty hranice, který jako jeden je ten strach, že to nepůjde a druhý je to nadšení, že to chceš dělat a mezi tím si můžeš vlastně jako hrát. Takže ten strach je jako taky důležitý v tom životě mít a vědět o něm. Mm-hmm. Že to je součást vlastně a je to v pořádku, znamená to, že děláš nějaký krok. Jo, přesně, jako strach nám dává jenom jako vědět toho, že děláme něco, co je mimo naší komfortní zónu a taky to, že bychom se na to mohli třeba nějak připravit. Jako když mám strach z toho, že neuvařím nějaký jako curry, tak se podívám na recept, jak se dělá curry a pak už jako najednou vím, jak to uvařím zkrátka. Tak takhle vlastně jako dělám další věci. Když nevím, jak se zakládá podnik, tak se zeptám někoho, kdo už založený podnik má třeba, což já jsem jakoby udělal v podstatě. Já jsem napřed vstoupil do takového malého podniku, já jsem věděl, že chci založit tady tu firmu nebo restauraci. A tak jsem vstoupil asi na rok a půl do takového malého podniku, co byla takový obchůdek. To byla malá firma, takže málo lidí, takže jsem tam hnedka byl toho zdroje, toho podnikání a toho majitele. Tam jsem jakoby nějak nasal, jak to funguje, jak se dělají výplaty, jak se jedná se zaměstnanci. A ruku v ruce už jsem pak začal vlastně vytvářet tu živou zahradu. Takže pak žijete takový to, že v 6 hodin ráno jdete do práce, ve 3 hodiny skončíte, ve 4 hodiny jdete do svého nového podniku, kde to začnete budovat. Tam v 9 hodin usnete a v 6 jdete zase do té druhé práce a takhle jako půl roku jsem tam, než to překlopíte do toho, že máte svůj podnik třeba. To jsou vždycky takový ty nejtěžší jako chvíle v tom podnikání. No. Myslíš si, že je ten hlavní princip zdravého stravování obecný, jakoby přenositelný pro všechny, anebo je to hodně individuální? Zdravý stravování je takový hodně široký pojem. Já se s tím setkávám vlastně taky jako s klienty, ale i s lidmi, kteří mi píšou. Vlastně zdravý stravování podle mě v dnešní době už není o tom, že jím k zdravé potraviny jako takový, ale je to i v dnešní době podle mě je to i trošku vlastně o tom jako znát tu lidskou biologii, to znamená vědět, jak funguje třeba metabolismus trávení a jakým způsobem funguje i třeba cirkadiální rytmus trávení nebo vůbec metabolizace jídla, protože to je taky hodně důležitý téma. A takhle jako by si to nastavit zhruba jako personalizovaně. Myslím si, že to stravování je potřeba si nastavit personalizovaně. Objektivně můžeme říct, že je dobrý vyřadit něco jako sladký limonády, nadbytek jako sladkostí, nadbytek bílého pečiva, alkoholu, cigaret, takového toho gaučingu, jezení pozdě večer, a zařazením přesně jako něco jako celistvý potraviny, to znamená ovoce, zelenina, listová zelenina, luštěniny, oříšky, semínka, klidně nějaký jako i živočišný potraviny, nějaký třeba kvalitní fermentovaný sýry nebo jogurty nebo zákysy. Já třeba úplně jako nejsem zastáncem masa, ale klidně jednou za čas nějaký kvalitní z volného chovu farmářský potraviny, tak vyřazením tam těch předešlých a zařazením tohodle, tak si myslím, že už člověk si dokáže hodně, co se týče zdraví a zdravého životního stylu, pomoci. Můžu se vrátit zpátky k tomu, jak jsi říkal, že jsi v dospívání trpěl tím ekzémem a že jsi měl tu autoimunní chorobu? Jsi v tomhle věku už bez ekzému, nebo jak dlouho trvalo to vyléčit, nebo máš stále problémy s ekzémem? Už ekzém nemám, je to... Ekzém je vlastně taková docela jako takový velký učitel, bych to jako řekl, kdybych to nedal z toho vědeckého jako zákeřná nemoc, tak je to takový veliký učitel, který vlastně je hodně komplexní. Člověk potřebuje k autoimunitní věci přistoupit hodně komplexně, protože ekzém je v podstatě něco, nebo autoimunitní onemocnění je takový jako naše imunita útočí na naše vlastní buňky. To je takový jako napřed procesy, tak vlastně užíráte zaživa v podstatě zevnitř. Teďka už ekzém nemám, ale... Ne, přemýšlel jsi nad tím vůbec principem toho, jak je možný, že vlastně naše vlastní tělo může napadat své vlastní tkáně? Jestli je to třeba něco, s čím se už rodíme, nebo je to důsledkem toho prostředí? Nebo nějaká chyba
systému. Já si, že to chyba v systému. Podle mě Bůh, když tvořil jako lidi, tak takhle zrovna byl to asi 7. den a on byl nějak opilej prostě a úplně to jako pokazili. Jako zrovna pár procent lidí takhle pokazili. Že pokud jste diváci jako někdo pokažený, tak nemůžete za to. Podle mě to je prostě chyba v Matrixu takzvaně. jako za mě, podle mě každá věc, co se nám v životě děje, tak nám přichází z určitého důvodu a je to jenom zkušenost. A ta duše nebo ten člověk má vždycky potenciál k té zkušenosti nějakým, naučit se z té zkušenosti něco o sobě a taky o životě. Já třeba osobně jsem za exém mega rád, protože kdybych ho neměl, nebo kdybych neměl zdravotní problémy, tak vlastně teďka se tady s vámi nebavím a nemám zdraví tak skvělý, jako jsem ho vlastně ještě nikdy neměl, nevím o zdraví tolik a mě to fascinuje vlastně, čím víc o tom vím, tak tím víc mě to fascinuje. A proč se to děje? No, myslím si, že zase jako je to nějaká genetická trošku predispozice, to znamená něco tam mám od rodičů, a nějaký zdravý životní styl rodičů vlastně, nebo nezdravý teoreticky, tak nějaký něco tohle může být, ale pak je to i, to jsou takový mikrorozhodnutí, jako například, když jste malej a já vím, jako, že to souvisí fakt s emocemi, s psychikou a s nastavováním vlastně nějakých vzorců chování. A to může být jednoduchý, že třeba jste jako dítě a jste fakt jak houba, jako a máte jeden rok a máte nějakou emoci, že chcete jako obejmout, ale ten rodič zrovna jako místo toho, aby vás objal, tak si vezme tady jako čaj a napije se a odejde. Takže vy máte jako emoci, a tak tady mě nikdo nemá rád a zrovna se vám tam uloží fakt jak do toho mozku ten spoj. Tady jako já bych chtěl obejmout, ona se napila čaj, to znamená, že jsem méně cený než tady ten čaj, který pije a odchází, takže se tam vytvoří nějaká neláska třeba, nějaký tady takový princip. Takže ty autoimunitní věci jsou podle mě kombinace psychiky, emocí a i vlastně jako fyzicky pak jako zdraví toho těla po té stránce, řekněme, jako nutriční, zase už třeba převzaný právě od těch rodičů z těch jako jejich těl, řekněme. Protože já vím, že třeba moje mamka jako má vlastně jako třeba i tam nějaké jako kouření, alkohol, bylo tam takové jako různý věci, takže ono si jako převezmete tady z toho něco a pak je to ty predispozice jako nevím, jestli do toho může započít nějakou karmu, jo, ale i vlastně ta duše, já věřím na tady ty věci, tak i ta duše si jako stahuje nějaký potenciál, který si tady chce prožít. A čím podle mě náročnější to je, a čím dřív se vám to objeví, tak tím rychleji se člověk může nějakým způsobem, řekněme, probudit a uvědomit. No. Takže ve finále pak já jsem třeba za to moc rád vlastně. Takže jak dlouho ti trvalo zhruba se v uvozovkách vyléčit? Řekněme tak ve 20. Já jsem to začal teda řešit, když mi bylo zhruba těch jako 15, jsem si to jako uvědomil. A zhruba jako 3-4 roky jsem to tak jako řešil, neřešil, pil jsem furt hodně alkoholu a chodil jsem na ty akce. Ale tak ve 23 letech se mě zhruba z těch 80%, 70% na těle, tak se mě to stáhlo na nějakých 10. A dalších ještě od těch 23 do těch jako 27, tak jsem to měl ještě pod koleny právě. A to teda bylo pro mě fakt oříšek. Vůbec, to jsem vyzkoušel fakt všechno možný. Jako, to je taková ta věc, když se vám to děje 5 let a zkoušíte. Zkoušíte to takhle a pak taky takhle a taky takhle a udělat tohle a ještě tohle a pak tohle kombinovat s tímhle, pak to zkoušíte celý pustit, pak se z toho úplně sesypete, pak ještě znova tohle, tohle ještě s tímhle, tenhle čas s tímhle člověkem, tohle prostředí. Prostě to překopete jako ze všech možných stran a nic nefunguje. Já jsem tam měl takový problém, že mě se vlastně exém je taková věc, že se škrábete, tím, že se to škrábete, tak se to rozšiřuje v podstatě. No a mně se to dělo ve spánku. Já jsem vlastně šel spát, vypnul jsem ten řídící. Takže to, že jsem kontroloval všechno, tak jsem to vypnul a pak většinou vždycky hodinu až dvě hodiny po usnutí, tak jsem se probudil s tím, že jsem se vlastně automaticky škrábal. Takže to bylo na nějaký podvědomý úrovni vlastně zase týto semínko a to prostě jako jak tohle chcete ovlivnit. Jako můžete si, to jsem teda nedělal, ale můžete si přivázat ruce takhle jako k nějakému sloupu a takhle se o ně opřít. Pak by to možná jako fungovalo, ale jako takhle nemůžete spát, že jo. Takže já jsem pak dělal různý fakt jako všechny možné věci, třeba jsem šel spát venku do hamaky a zjistil jsem, že když spím venku a v hamaku, tak se neškrábu zkrátka, jo. Takže jsem pak vyhledával jako situace, kde můžu spát venku v hamaku, a aby to bylo dobrý, protože jako reálně, když se člověk jako pak ráno probudí a má to fakt pod koleny, fakt jako velký rozměr rozetraný až do krve, tak vlastně vy se nemůžete jít koupat, když je léto, tak se nemůžete jít na druhý den koupat, když chcete sportovat, tak taky nemůžete, protože vám to zasychá, dělají se tam různé strupy.
No a ráno se probudíte, jste mega unavení z toho, že vlastně večer jste byli ve stresu, toho, že jste se škrábali, chtěli jste se jít koupat, nemůžete, takže je tam venku hezky, musíte být doma. A zase to celý ten proces opečování, zdravýho jídla, zdravýho myšlení, s tím, že večer usínáte, že nejspíš to zase bude špatný. No a tohle všechno mě osobně jako dovedlo vlastně k něčemu, čemu se říká sebeláska a přijetí a odpoutání od věcí vlastně a všechny tady ty jako krásný, spirituální, emoční vlastně jako věci. A fakt jako, jako jedna z těch věcí je nevzdat to, ať děláte, co děláte, tak jako věřte tomu, že se dokážete vyléčit, nikdy to jako nevzdat, zkoušet 5. přes 9. vytrvat a dostanete se k cíli. A tohle jde aplikovat na nemoc, na zdraví, na projekty, na v podstatě jako spoustu, je to takový jako jeden z vesmírných principů, který jde podle mě jako aplikovat úplně na všechno. A co mě osobně pomohlo asi úplně jako nejvíc před tím rokem a půl, tak bylo fakt jako kombinace úplně všeho, co v podstatě v dnešní době jako učím právě na těch konzultacích nebo na těch kurzech třeba, co děláme. A to je vlastně takový jako celkový pohled k tomu zdravému životnímu stylu, který podle mě není vlastně jenom o tom stravování. Jo. Takže co to vlastně prolomilo, že jsi třeba přečetl nějakou knížku, nebo jsi s někým promluvil, nebo jsi viděl nějaký film, kde jsi slyšel tu sebelásku poprvé? Já to vlastně nedokážu úplně popsat. No. Je to, jak říkám, je to jako koncept více technik dohromady. A hodně mě pomohly třeba doplňky stravy. Myslím si, že to bylo takové jako finální doladění, že jsem pak začal užívat doplňky stravy, které fungují na buněční úrovni. Tím pádem jsem znížil tu stresovou odpověď toho organismu, díky tomu jsem zlepšil kvalitu spánku. Ale zároveň normálně bylo jako fascinující, že já jsem jednoho večera jsem takhle jako se bavil s kamarádkou a říkal jsem, hele, tak já prostě už to fakt budu, já si zítra zajdu na takový konstelace, a prostě ty konstelace mě úplně jako pomůžou. Já prostě dávám to rozhodnutí, já to chci jako vyřešit jednou pro vždy a zajdu si na ty konstelace zítra. No a tak jsem šel spát a ten večer jsem se jako neškrábal, jo. Tak já na ty konstelace nepůjdu a spíš zkouším, jestli to teda funguje jako i dál. A pak jsem se neškrábal jako další večer a další večer, ale furt jsem dělal všechny jako techniky kolem práce, jako s myslí, s meditací, s pohybem, s otužováním, s jídlem, s vizualizací, s práce se stresem, s doplňkama stravy, vlastně jako celý ten koncept a no a dneska jako můžu říct, že vlastně všechno to jako skvěle funguje a že jsem zdravý a dokonce jsem byl teďka na takovým měření metabolického věku a moje vnitřní orgány mají věk 20 let, i když mě je 29, což pak vás vede vlastně k tomu, že je to vlastně jako skvělá věc a chcete to předat lidem a právě proto to pak vlastně takhle jako dělám v rámci toho. Můžu se ještě vrátit k tomu stravování. Ty jsi zmínil ty cirkadiánní, jestli to dobře říkám, rytmy. A já to slyším poprvé, respektive už znám to jednou řek ještě před začátkem podcastu, ale mohl bys to teda vysvětlit tentokrát. Právě cirkadiánní rytmy jsou... Je to vlastně jako rytmus, v podstatě něco jako bdělosti a spánku, by se dalo říct, teoreticky, protože každý živočích nebo každý život na této planetě v podstatě jde, přepíná z dělosti do spánku, znamená je dělej a pak zase spí. Tohle dělají jak rostliny, tak živočichové, tak i my lidi a řídí se to podle takzvaných cirkadiánních rytmů. Jeden z experimentů, který tohle krásně dokazuje, tak byl prováděný na květině, kterou dali do černé krabice bez přístupu slunečního svitu. A ta květina přesně věděla, kdy se má otevřít, aby vlastně nasávala teda to slunce a kdy zase jde spát, i když tam vlastně to slunce nedopadalo. To znamená, že ta květina a rostliny mají v sobě, řekněme, nějakou vnitřní inteligenci, která je řízená právě tím jejich cirkadiánním rytmem a není ovlivněna tím, jestli tam dopadá to slunce nebo ne. To znamená, že ona ví podle vnitřních hodin, takže je napojena na nějakou, řekněme, inteligenci, která je tak nějaká kolektivní, dalo by se říct, která vlastně jako ví, kdy ta květina má otevřít se světlu a kdy se má zavřít, i když tam to světlo není. A stejně tak to funguje i v našem organismu, kdy náš organismus ví, kdy má, řekněme, jít spát, to znamená, kdy má epifýza začít vylučovat melatonin a zároveň, kdy má se probudit do toho bdělího stavu. No a tohle je inteligence, která je i v nás, takže ona je automatická, ale my jí můžeme pomoct právě. A to, jak jí můžeme pomoct, tak už je náš nějaký krok, aktivní děj, který potřebujeme vykonat.
A jeden z těch cirkadiálních rytmů, který můžu popsat v rámci stravování třeba, protože ono jich je víc, tak v rámci stravování potvrzují to různý zase studie, které se dělají. Kdybyste někdo chtěli, tak cirkadiální kód od Sachin Panda se jmenuje, takový IMT je to myslím, tak vydal skvělou knížku, teďka vlastně Melville Publishing ji přeložil do češtiny. Je to podle mě skvělá kniha, jestli vás zajímá zdraví, je to jedna z nejlepších knih, co tak můžu doporučit. A tak oni dělali vlastně studie, kdy dokázali to, že máme vlastně, že náš metabolismus trávení, to znamená, řekněme, tlustý střevo, tenký střevo, játra, žaludek, slinivka břišní, všechny tady ty orgány, které se podílí na trávení naší potravy, tak mají nějaké vnitřní hodiny, které mají určitou dobu, po kterou jsou zapnuté a po které je ideální je mít zapnuté v rámci toho, aby natrávili potravu a pak vypnuté v rámci toho, aby dotrávili potravu a regenerovali se. To znamená, se nějakým způsobem třeba detoxikovali, odpočinuli, šli spát. No a tohle, takže je tam ten přirozený rytmus toho stravování, který je nějakých 10 hodin. No a my, co můžeme udělat teda proto, aby jsme se napojili tady na ten náš cirkadiální rytmus toho stravování, tak jestliže víme, že těch 10 hodin je ideální čas, kdy ty naše vnitřní orgány nejlépe fungují, tak je to těch 10 hodin, tak každé jídlo, které my během dne vložíme do úst, a je to něco jiného než voda, tak zapíná právě, tak my dáme tím povel, právě zase našemu mozku dáme povel, hele, teďka už jdeme jíst, takže zapni tu metabolickou dráhu pro to trávení, zapni tu vnitřní biologii trávení a ono ví, že za 10 hodin to v podstatě může jako vypnout, řekněme za 10-11 hodin, že to může vypnout a může odpočinout. Takže to první jídlo by mělo, řekněme, nasnídám se v 10 hodin a o 10 hodin později, což je 8 hodin, mám večeři. A když tady takhle budeme jíst v tomto 10-hodinovém oknu, tak si jednak prodloužíme věk, ušetříme naše vnitřní orgány, budeme je šetřit. To znamená, že si zlepšíme celkovou jako energii, zlepšíme si spánek, začnou se nám tam tvořit i pozitivní bakterie a ty vnitřní orgány si odpočinou a proto třeba moje vnitřní orgány mají 20 let a nemají 29 let, tak jak mi je. Protože právě jako tady tohle, říká se tomu i třeba přerušovaný půstování nebo nějaký jako jezení v časovém okně, tak já to už používám delší dobu a nám to zlepší trávení, zlepší nám to kvalitu spánku, nebudeme tolik opotřebovat orgány, zlepší nám kvalita našeho mikrobiomu, což pak vede právě k lepší náladě třeba. A zároveň já jsem teďka, mám asi 30 lidí v takovém experimentu, který právě dodržují tady ten rytmus těch 10 hodin a mám na to úplně skvělý teďka odezvy, že lidi říkají, že přesně mají lepší spánek, kamarádka mi dneska psala, že zhubla pár kilo, někdo píše, že má víc pozornosti, že je víc dělej, je líp se mu učí. Takže vlastně já jsem si i rovno to, co čtu cítí knížce, tak jsem si pak otestoval na svých lidi, co mě jako sledují a nějakým způsobem podporují, tak jsem si to rovno otestoval a funguje to vlastně krásně. Takže jeden z těch cirkadiálních rytmů je právě cirkadiální rytmus stravování a můžeme ho nastavovat tak, že budeme jíst pouze v 10-hodinovém okně během toho dne. Udělala se na to taková studie na myších teda. To se dělá, protože oni žijou jakoby rychleji, takže tam jsou rychlejší výsledky. A tady ty myši, když jim dávali stravu zhruba 16 hodin denně, to znamená hnedka po probuzení a ještě když šli spát, tak jim dávali 16, po dobu 16 hodin jídlo, takže spali 8 hodin, 16 hodin jídlo, tak tady u těch myší se začaly rozvíjet civilizační problémy, jako kardiovaskulární problémy, různé jako infarkty, poruchy příjmu potravy, ale i třeba vysoký krevní tlak, cholesterol, nekvalitní spánek, takový ty běžný naše civilizační problémy, které trápí v podstatě i jako většinu vlastně naší populace, třeba řekněme v České republice. No a měli stravu založenou na cukrech a tucích, což je v podstatě nejhorší jakoby kombinace. No ale co se stalo, když tady těm myším udělali tu časovou restrikci 10 hodin, tak bylo vlastně to, že jim se ty civilizační problémy přestaly rozvíjet, nebo vůbec, tu druhá skupina, vůbec se jim nezačaly rozvíjet. Takže i když máme stravu, která je v podstatě na prd, ale upravíme to v rámci těch 10 hodin, tak se nám nezačnou rozvíjet ty civilizační problémy, upraví se nám váha a všechny možné věci, což je úplně skvělý. A je to úplně jednoduchý nástroj do dnešní doby, kdy v podstatě jako já vám neberu ty dortíky po tom obědu,
jenom vlastně klidně si dejte 5, jenom jako jediný, co udělejte, tak jeste v 10 hodinách během dne a spraví se vám vlastně jako zdravý, jednoduchý princip, který teďka testuju na lidech a který vlastně skvěle funguje. Aby to bylo ještě praktičtější, kolik maximálně hodin by se nemělo jíst ještě potom předtím, než jdeš spát, nebo je to jedno? Já vlastně jako říkám těch 10 hodin, ale kdyby třeba posluchači s tím chtěli začít, tak klidně, hele, ze začátku klidně dejte 12 hodin a 3 týdny jeste 12 hodin, po 3 týdnech, ten 4. týden 11 hodin, 5. týden třeba zkuste 10 hodin. V podstatě, když se budete pohybovat v tom okně 10 hodin plus minus 1 hodina, tak je to super. A teďka to, na co se ptala, tak ideálně 2 až 3 hodiny po probuzení, teoreticky, a před usnutím tak jako 3 až 4 hodiny ideálně. Takže tam není žádný ideální čas, kdyby jsme měli snídat, protože třeba někdo, jak říkáš, vstává v 6, nebo někdo v 10, je tam teda úplně jedno, v kolik hodin budeme mít tu snídaní. Je to, jestli někdo stává v 6 a v 7 už musí být v práci a nemůže se v práci už nasnídat, tak ať si prostě nasnídá v 6.20, ať se jako nasnídá, ale ať drží to, že tím pádem, když začíná v 6.20, tak 10 hodin je nějaký 4 hodiny 20, tak teoreticky jako, když by nechtěl úplně hubnout, nemá nějaký extra zdravotní problémy, tak klidně ještě 5 hodin o 5:30 se může najíst, furt vlastně drží těch 11 hodin to okno, řekl. Takže není žádný optimální čas, kdy je nejlepší pro tělo, víš, se nasnídat, když třeba se říká, že žaludek se regeneruje, myslím, ve 2 hodiny ráno, tak jestli třeba není pro člověka optimální, když se nasnídá, já nevím, třeba v 8 hodin, nezáleží na to, v kolik se zbudí, jestli se zbudí v 6, ale zase když někdo stává v 9, že tak promeškal snídaní. No, není tam teda žádné okno, je to jedno? Jo. Jako vlastně tady to, co zmiňuješ, tak třeba hodně podle mě je ten systém tradiční čínské medicíny, který vlastně říká, že jsou různý jako hodiny, kdy vlastně fungují naše vnitřní orgány a mají zapnutou přesně jako detoxikaci a podobně. Jako tohle už je taková hodně podle mě jako vysoká škola, abych to klidně ještě mohl nadstavit vlastně tady tím a ještě pak dalšíma věcma, ale podle mě teďka úplně jako jednoduchý, co můžou lidi zintegrovat, tak je to, že jako jeste fakt v tom jako 10-hodinovým okně a vlastně nechte ty orgány odpočívat přes noc. Nejvíc regenerace se děje vlastně během našeho spánku. A my, když vlastně nebudeme ty 3 hodiny před usnutím, 3-4 hodiny klidně před usnutím jíst, to znamená, že krásně náš žaludek, všechny ty orgány, co jsem vyjmenoval, dotráví potravu, budou prázdný, začnou tam tvořit ty zdravé bakterie, to tělo se začne regenerovat, bude mít všechnu energii koncentrovanou vlastně na ty regenerační procesy a ne na dotrávení nějakého jídla a ráno se probudíte úplně jako svěží dotrávení a ten organismus bude vlastně jako připravený přijmout další potravu. Co se třeba tady děje u lidí, kteří vlastně, třeba já vím, že i moji rodiče to občas dělají, tak večer u televize, že jo, takový ty jako brambulky, oříšky, jednohubky, v 9 hodin večer si ještě tohle dám, někdy o 9:30, o 10:30 jdu spát, a v 7 hodin ráno vstávám a snídám, to znamená, že oni vlastně jako jedí fakt třeba 16 hodin denně a to znamená, že oni se v 7 hodin ráno nasnídají, v 7 si dají večeři, ale ještě v 9 si dají něco jako po večeři, to znamená 14 hodin vlastně jako mají zapnutý to trávení, ale to trávení je reálně zapnutý jenom těch 10 až 12 hodin, to znamená, že ta 14. hodina to tělo už začíná dělat jiný procesy a my mu tam furt speme to jídlo, takže ono musí ty posly, které by měly opravovat už to tělo, vytvářet ten melatonin, tak musí jako jim říct, hele, jako ještě nejdem plně spát, pojďte tady ještě do nás hází někdo jako nějaký jídlo, musíme ještě jako trávit to jídlo a je to pro něho strašně složitý. Tohle ho stojí třeba dalších jako spoustu vlastně energie na to dotrávení. Zpomaluje se to trávení, že o nějakých 80%. A v podstatě se děje i to, že on jde pak spát, to trávení se vypne, ráno vstane a ještě tam má ty jednohubky a čipsy vlastně z toho předešlého večera a už tam spe znova snídení vlastně, jo. Tak tam se dějou pak kvasný procesy a to prostě jako není úplně dobrý. A jaký máš vztah k probiotiku? Myslíš si, že bychom to měli jíst pravidelně nebo jenom v obdobích, když třeba nemoci nebo lidé po antibiotika? To zmíníš dobře, no. Po antibiotikách bych určitě jako doporučil jíst probiotika i prebiotika. Jako prebiotika jsou vlastně v podstatě kultury, které máme i v jídle jako takovým. Třeba vláknina, jsou různé typy vlákniny, to obsahuje prebiotika. A probiotické kultury, tak ty bych pak jedl taky, jenom bych koukal na ten zdroj,
Protože takový ty probiotika v kapslích, co se ženete v DMku, tak tam je třeba nějakých jako 38 nějakých kultur probiotik, jenom ve vašem střeve jich je jako asi 180 miliard, nebo je jich tam prostě zkrátka fakt kopec. Takže když to dodáte takhle týdný, ta pastilce je nerozmnožený, tak jakoby to je takový, jak kdybyste jako do oceánu takhle jako kapli prostě kapku, takhle to udělá jako a nemá to moc aktivitu. Já bych jako doporučil, já doporučuji probiotika i prebiotika a ty probiotika doporučuji třeba z kvašených okurek, z kvašených zelí, z fermentovaného kimči třeba, nebo já úplně mega jako doporučuji českou firmu, co se jmenuje Wild & Coco, oni vyrábí fermentované kokosové produkty a v tom jejich kokosu, oni to právě namnoží, oni to dělají z kokosové dužiny z mladého kokosu a z kokosové vody a oni tam namnoží ty baktošky tou fermentací a tam jich je právě několik miliard. To znamená, že vy si dáte lžičku skvělého kokosového jogurtu a dodáte několik miliard bakterií. A proč je to pro mě jako důležité tohle dělat? Tak vlastně to, jak hustě máme osídlený naše střeva právě těma bakteriema, které můžou být buď právě takový ty cukrový, rychlý, coca-colový, preclíkový bakterie, které budou chtít ten rychlej, jako rychlej chemický device, anebo to můžou být ty bakterie, které budou chtít to jabko, tu zeleninu, a ty kokosové jogurty třeba, a takový jako šťastný bakterie a taky jako nešťastný bakterie. No a pokud máme v našich střevech osídlený spíš těma nešťastnýma bakteriema, tak vlastně naše střevo je přes nervový systém a přes bloudivý nerv spojeno s naším mozkem a s naším podvědomím. A vlastně a 70% zdraví, jak toho fyzického, tak psychického, je vlastně v našich střevech. Takže pokud máme nějaký jako deprese, negativní náladu, málo energie, tak je to možná tím, že máme právě osídlený naše střevo vlastně bakteriema, které jsou přesně jakoby dimenzovaný vlastně tady tím směrem. No. Takže určitě jako doporučuju. Takže vlastně střeva a kvalita střev ovlivňuje naši psychiku, jak říkáš. Jo, přesně tak. To, co jako jíme, tak to ovlivňuje naši psychiku. Takže je to hodně zpětnovazebný. To znamená, že my se cítíme blbě, tak si dáme nějaký jako rychlej cukr, nebo nějaký mekáč, nebo nějaký jako takový vlastně jako jídlo. A díky tomu se cítíme na druhý den blbě vlastně. Mm-hmm. Takže je to vlastně tady ten princip toho, že se cítím blbě, protože se cítím blbě. A tak jim blbě a pak se budu znovu cítit blbě vlastně. Že chce to z toho mě jako vystoupit, no. A to je to, jak jsem zmínil na začátku. A z začátku vám to nebude chutnat, bude zůstat za prd, nebudete tam cítit žádný chutě, ale prostě dělat a pak se to změní. A víš zhruba, jak dlouho to trvá, než se změní ty chuťové buňky? Máš odhad na základě své vlastní zkušenosti? Ono dokonce jako na to je i nějaká tabulka a nějaké jako studie jsou na to udělané. Asi teďka nejsou úplně jisté. Myslím si, že stane jako 3 týdny až měsíc, no, bych tak typl. Já mám podobnou zkušenost, když jsem ujížděla na čokoládě a měla jsem každý večer potřebu jíst něco sladkého a pak jsem teda přestala, tak zhruba po 3 týdnech jsem už vlastně ta chuť úplně vymizela a cokoliv sladký, když mi někdo dal, tak mi to nechutnalo, že už úplně v tom jazyku ty buňky jako kdyby zmizely, že tam vůbec nebyla ta potřeba, takže souhlasím, že to asi tak bylo. Jo, jako může, a tohle vlastně jako i třeba taky jako často řeším s klienty, že vlastně oni mají pak chuť na sladký večer a může to být tím, že vlastně máš nedostatečný příjem kalorií nebo i nutrientů přes den a tím pádem to tělo večer to potřebuje dohnat. Takže ono je vlastně jako jedno, jestli to dožene ráno, odpoledne nebo večer, ale pokud mám večer ještě chuť na sladký, tak to může být tím, že jsem vlastně nedostatečně nasytil to tělo přes celý den. Že mám jako nedostatečný příjem kalorií, anebo i právě vlákniny, nebo i nutrientů jako takových. Mm-hmm. Tak, když říkáš vláknina, tak mě to vždycky fascinovalo, protože já jsem si vždycky musela říct, co je vláknina. Tak můžeš nám říct rychlo kurz, co je vláknina? Jaké potraviny mají v sobě co nejvíce vlákniny? Jako vlákninu, to je vlastně jako takový ty celistvý potraviny, jako jablko třeba má v sobě pektin, jako jedna z kvalitních vláknin. Listová zelenina, zelenina jako všeobecně, vlastně jako luštění. Jako vlákninu si můžete představit jako takový to hutný, co vlastně spojuje, taková ta hutná věc, co spojuje v podstatě jako strukturu ty suroviny vlastně, no. Mm-hmm. Banán, že jo, to je jako avokádo, všechny tady ty věci, no. Já jsem, co se týče stravování, vaření, v podstatě amatér a musím říct, že jakože ke zdravé výživě jsem vždycky měla tak jako takové sympatické mi to bylo v minulosti, že jsem, ale bylo to pro mě takový spíše luxus, jako něco, co člověk dělá jednou za čas, jakože si udělá dobře, ale normálně jí prostě takové ty klasické, horší, prostě
předzpracované potraviny a tak. No a teď v poslední době už jakoby nemůžu, jak nevím, možná víc poslouchám svoje tělo nebo něco, tak mi říká většinou stop na takové salámy a takovéhle věci, že už to jako kdyby není nějaký racionální, víš, nějaká racionální věc, ale že opravdu to tělo prostě ví, tohle to rozhodně nechci, tohle taky nechci. Že mám na málo co chuť, nedala bych si kebab nebo tak, což bych si třeba před několika lety určitě dala. No ale problém je, že jsem jako kdyby nepřišla ještě úplně na to, co vlastně jako teda jíst chci. Takže já, když přijdu do obchodu, tak jsem totálně zahlcená. Tam je strašně obrovský výběr a já vlastně, já z toho mám stres téměř, chodit nakupovat potraviny. Já prostě jako nemám ještě zažité, co si teda do toho košíku mám určitě dát. Jako vím, že tam má být ovoce zelenina, ale tím tak skoro končím a dál, dál už třeba nevím. Někdo říká mlíko na rakev víko nebo co, někdo říká zase, že mléčné výrobky jsou důležité kvůli kostem a tak. Tak co bys řekl, že je takový jako základ, když přijdeš do obchodu, co si tam mám dát? Jo, tak jako ještě, když zmiňovala takhle třeba to mlíko, tak ono vlastně jako je rozdíl mezi trvanlivým mlíkem v krabici, takový to, co fakt jako vydrží podle mě ještě jako do příštího století, tak to je jako prázdná vlastně taková jako voda, řekněme, která v sobě toho fakt moc jako nemá. Ale třeba čerstvý mlíko z farmy, tak to si myslím, že jako může být pro lidi, kteří mlíko ještě jako takový potřebují, tak to jako může být fajn, to má jako spoustu zase různých přes jako nutrientů a je to jako čerstvý, není to pasterizovaný a má to v sobě jako výživu. Ale zároveň tam bych dával pozor, protože jako reálně mléko od krávy je pro tele, aby rychle, hodně rychle vyrostlo v podstatě. Takže v našem organismu to pak může začít dělat neplechu, protože my už nepotřebujeme, ať hodně rychle jako rosteme. Takže tam bych na to dával pozor, ale pro lidi, co to ještě třeba potřebují pít, tak bych fakt koukal na to, ať to není takový to krabicový mlíko, ale ať je to třeba biomlíko z farmy. Určitě bych to nepil každý den, možná tak jako jednou do týdne třeba. Moc bych to nekombinoval s různými jako dalšíma třeba kávou a tady těma věcma, protože se ukazuje, že to vytváří různý jako neplechy pak v organismu zase a tak. Takže já jako mlíko ani živočišní produkty neodsuzuju, ale zase koukal bych na to, ať je to třeba z farmy, ať je to v nějaký biokvalitě, ať je to třeba fermentovaný, ať je to co nejméně pasterizovaný a chemicky ošetřený. Takže přesně doslazovaný cukrem a všechny tady ty sladký mlíka, tak na to bych byl opatrný. Ale všeobecně to třeba jako jednoduchým principy, co můžu popsat, tak ráno na snídani, přes zimu jsou třeba skvělý takový jako ovesný kaše, pohankový kaše, jáhlový kaše, třeba i klidně jako vařená kinoa, to může být takový základ a můžu to uvařit v rostlinném mléku, můžu to uvařit v mandlovém mléku, takže tam můžu vlastně začít vařit s rostlinným mlíkem a nemusím tam dávat bílej cukr na oslazení, ale můžu tam třeba uvařit nebo sušený fíky, a nebo tam můžu použít kokosový cukr, který má spoustu aminokyselin třeba. Tohle můžu udělat jako takový základ vařené kaše. Můžu do toho dát kurkumu, můžu do toho dát skořici, můžu do toho dát třeba zázvor, něco jako na zahřátí, protizánětlivý. Můžu tam přidat kokosový olej, sezamový olej, můžu si s tím vlastně takhle jako hrát. A pak nahoru, tak zase nahoru. Tam můžu dát třeba ten kokosový jogurt, ale i klidně nějaký holandský jogurt, řecký jogurt, nějaký fermentovaný zákys, nějaké jako borůvky, maliny, nějaký konopný semínka, oříšky vlastně, můžu se s tím takhle jako pohrát vlastně. A tady to je takový základ takových kaší, co si můžu dělat. Ale stejně tak tady ty kaše, v podstatě jako kinovou kaši nebo i pohankovou kaši si můžu udělat na slano. Můžu si tam dát nějaký fermentovaný sýr, třeba cottage, můžu tam dát nějaký veganský sýr, pokud třeba někdo jako je vegan. Můžu si tam pak dát nakrájet sušený rajčata, nějakou zeleninu, nějaký restovaný houby. Vlastně můžu si s tím jako takhle hrát a tohle může být klidně vlastně snídaně. A to je teplá snídaně, ale pak mám i studený snídaně. Můžu si na snídani rozmixovat zase jako rostlinný mlíko s nějakým třeba banánem, avokádem, borůvkama. Můžu si přidat do toho nějaký práškový jídlo, v dnešní době frčí třeba maná nebo hýl. A na tady to si pak můžu udělat nějakou granolu. Zase granolu bych nekupoval úplně takovou tu s cukrem, takže buď bych si udělal domácí, napíšu si na Google, jak udělat domácí granolu, udělám si domácí granolu, udělám si 5 kilo, ať mám v zásobě. A tady na to smoothie si dám granolu, dám si zase nějaký jogurt, nějaký semínka, nějakou mátu třeba, nebo nějaký bylinky. A nasypu si tam nějaký protein, když jsem prostě sportovec. A tady takhle si můžu udělat vlastně jako snídaně.
A pak na oběd tak, takový jako třeba můžu použít troubu, to znamená dám do trouby nějakou pečenou zeleninu, dám tam dýni, cuketu, nějaký brambory, nebo i květák třeba vlastně a pak k tomu nějakou majonézu. Teďka zase můžu jako veganskou, anebo klidně vegetariánskou, nebo k tomu můžu udělat humus třeba a pak něco orestuju na pánvičce, takže nějaký houby, nějaký tempeh, nebo klidně to maso, nebo nějakou rybu. Vlastně tady ty jako principy toho, jak si skládat i to jídlo, tak třeba popisuju právě i v té knize. V podstatě je to také jako systém, jak o tom jako přemýšlet a zapojovat vlastně ty celistvý potraviny. Takže když nechci pečenou zeleninu, tak uvařím čočku a udělám si takový dál třeba na cibulce, na česneku a přidám tam čočku nebo právě třeba cizrnu. Zase do toho orestuju klidně i ten květák nebo i tu cuketu, který teďka rostou a jsou na zahradě. Dám tam karipastu, zaliju to kokosovým mlíkem, k tomu udělám nějakou třeba parboil rýži, která se zase ukazuje, že má právě jako vlákninu, že má pomalý sacharidy. Můžu si udělat takový čočkový dál, můžu se inspirovat indickou kuchyní třeba. Ještě bychom potřebovali koupit někoho jako seš ty, aby nám to vařil. No, jako ze začátku to může být podle mě náročnější. Potřebuješ vlastně, já v té knize jako ukazuju aj, jako jaký si nakoupit oleje, koření, jak si připravovat ty věci, jak zapojovat celou kuchyni. Podle mě lidi neumí, jakoby trvá jim to dlouho, protože neumí zapojit celou tu kuchyň, ale když zapojíte troubu, panvičku, prkínko, mixer, tak zapojíte 4 věci a tím pádem všechny ty 4 věci můžete dělat v podstatě zaraz a celý to urychlíte. A já právě jako i popisuji, jak to třeba dělat, no ale ze začátku jako musíte do toho investovat čas, nebudete vědět, možná to skončí v záchodě, ale vlastně jako stojí to za to vlastně. Tady ještě chcete být, že o dalších třeba, nevím, 50, 60, někdo 100 let, tak vlastně kdy jako jiný začíneš teď. A co si myslíš, Honzo, o doplňcích stravy? Jako vitamíny, nebo třeba jak jsou ty indické bylinky na podporu života, schopnosti proti stresu, ashwagandha, kurkuma a takové? Hmm. Já doplňky stravy pak frčím v nich už tak jako taky byly neklidně jako 10 let. Aha. Začal jsem přes různý, jako fakt se zkoušel různý věci, bo taky o to ječmene, chlorely, až přesně po ashwagandhu, brahmy, tulsi, no, gotukola, všechny vlastně tady ty jako adaptogenní byliny, houby, podle mě jsou to vlastně skvělý, zase jako skvělý nástroje, právě do dnešní doby, kdy my vlastně jako, i když jako fakt člověk nemá věci z farmy nebo ze zahrádky, tak ta nutriční hodnota těch konvenčních supermarketových jako potravin je prostě to jako jíte, ale to jako cítíš, že jenom hmotu a že tam ta chuť není a že tam ty nutriční hodnoty nejsou, ukazují to zase i nějaký studie, co se na to třeba dělali, že za posledních fakt třeba 30-40 let klesla ta hodnota těch nutrientů v té zelenině ovoci ze supermarketu klidně o 50%, takže my vlastně furíme stejnou hmotu nebo jabko, ale už to nemá ty nutrienty a má to nějaký chemikálie v sobě. No a to pak odpovídá na to, že vlastně to tělo je v podstatě nutričně podvýživený, jsme jako společnost docela nutričně podvýživený, proto tady máme hodně výskyt třeba aterosklerózy, což je v podstatě něco jako, že naše kosti, kde vevnitř je chrupavka a v té chrupavce jsou v podstatě minerální látky a i ty nutrienty, dalo by se říct. No ale my, když do toho těla nedostáváme tou potravou, to tělo to nemá a bere si to z těch kostí, pak vlastně je vyždímaná ta chrupavka a je lámavost těch kostí a to v České republice je mega rozšířený. To je fakt jako jedno z hodně rozšířených problémů a právě je to tím, že lidi jedí nekvalitní potravy, potraviny, nejí celistvý potraviny a nutričně nejí bohatou stravu. No a právě ty doplňky, proč je to takový boom, tak podle mě je to tím, že je to odezva vlastně na tu kvalitu těch potravin. Takže já třeba osobně doplňky doporučuju, dokonce s jednou firmou, která právě má tu buněčnou, nebo doplňky na buněční výživě, tak spolupracuju, protože přesně mě to dokázalo i ten exém fakt rád vyladit. Ale na tom trhu je fakt šrumec věcí, takže je dobrý se v tom určitým způsobem třeba zorientovat a vědět, co zrovna já vlastně jako potřebuju, proč to potřebuju teď. Klidně si sestavit nějaký třeba protokol jako pro zdraví, protože třeba taková ta brahmy s tou gotukolou, řekněme, tak to je skvělá adaptogenní, jsou to jako byliny a jsou na podporu neuroplasticity, na schopnosti mozku se učit nové věci. Takže třeba to nebudu používat, když budu jezdit jako týden na kole, ale použiju to, když se budu učit. Ashwagandha je třeba taky jako skvělá vlastně na cévní zase systém, na vitalitu, ale je to spíš třeba pro muže, dalo by se jako říct. A když mám třeba menstruační problémy, tak zase můžu použít trošku něco vlastně jako jinou bylinu. Takže jako vědět tohle, to už je taková ta trochu vysoká škola toho experimentování, ale pak jsou třeba věci právě na tu buněčnou výživu
A to může být nějaký multivitamin, může to být třeba něco na podporu paměti, něco, nějaký prebiotika právě na střeva. A třeba teďka hodně, co já vlastně jako právě klientům tak doporučuji, tak je omega-3, která vlastně v naší stravě zastoupená není. My na to máme dokonce takový vlastně jako jednoduchý krevní testy, který vlastně ukazují, že 95% populace v České republice, ale i ve střední Evropě má vlastně jako nedostatek omega-3 a zrovna tohle dokáže ten věk prodloužit i kvalitu vlastně vůbec života jako fakt krásně. Takže za mě jako suplementy super, trošku se v tom ale zorientovat, vědět, kde to nakoupit, aby tam byla dobrá dostupnost, vlastně střebatelnost a kvalita a zároveň jak to jako použít. Takže je to takový jako ošemetný téma, ale za mě skvělý na experimentování. A nebo si nechat pomoct třeba tak. A můžu se zeptat ještě ohledně toho času, kdy si vezmeš všechny tady ty doplňky, jestli třeba řekněme, protože já jich třeba beru hodně a nevím, jestli je vhodné je sníst všechny najednou, nebo si to rozprostřít během dne, jestli jsou třeba některé vhodné před spaním, nebo po obědě, nebo některé hned ráno, nebo máš s tím zkušenost? To je to přesně vlastně tak, jak říkáš, no, některý jsou vhodný kombinovat ráno, některý jsou vhodný kombinovat až třeba večer. A některý, když si dáš večer, tak ti zase zhorší kvalitu spánku, některý ti můžou vlastně jako zlepšit. Takže tohle bych asi konzultoval s tím člověkem, který to prodává, ten by to teoreticky jako měl vědět, nebo s tím e-shopem, nebo si potom něco přečíst. Tak takhle bych to vlastně jako řešil já, no, že bych se pak jako by koukal na to, co to je za supplement, jakým způsobem funguje a kdy ho jíst. Všeobecně by se dalo říct, že je dobrý to jíst po ránu a třeba se snídaní vlastně jako s dalším jídlem. Protože některé supplementy i zlepšují střebatelnost a vlastně ty snídaně jako takový. Uh-huh. A konkrétně které? Napadá ti něco? Konkrétně třeba... Které máš ty na snídaní? Já právě jím tady, je to jeden z těch přípravků, co se jmenuje Balance olej, ten vlastně umožňuje, nebo v podstatě co dělá, tak je, že my máme právě zatuhlý membrány buňky, to znamená, že ta detoxikace z buňky ven, ale i výživa dovnitř ty buňky nejde úplně dostatečně, takže oleje, všeobecně jako tuky a oleje, které jsou právě na bázi těch mastných kyselin, podporují vstřebávání živin. Já třeba jsem dneska vyhodnocoval jeden z těch testů, co jsme dělali, a ta slečna měla vlastně jako zhoršenou vstřebatelnost živin o nějakých 30-40%. To znamená, že ona jako spoustu té výživy, co do sebe dostane, tak její buňka to nevstřeba, a je to vlastně zbytečný. Takže třeba konkrétně tady ten přípravek toho balance oleje, tak dokáže vlastně jako zlepšit vstřebatelnost živin. A ještě bych dodal, že vlastně jako neplácal bych pátý přes devátý. No. Je fakt dobrý trošku jako v rámci těch supplementů to jíst personalizovaně, ale všeobecně, co jako bych já třeba doporučil lidem, tak je právě jako pořídit si nějakou třeba ten balance olej, nějakou tu omega-3, nějaký multivitamin a pak bych se koukal na to, jestli je tam nějaká autoimunitní onemocnění, jestli je tam nějaká problém s pamětí, jestli je tam nějaký problém třeba s peristaltikou střev nebo s trávením, s vyprazňováním a pak už bych to takhle jako individuálně trošku řešil. Takže nabízíš i konzultace? Jo, přesně tak. Já to nikdy nenabízím, protože já mám jako dost svý takový jako, takových jako projektů a mise, ale když někdo takhle napíše, tak ho jako rád přijmu. No. Prosím tě, kde nakupuješ potraviny? Teďka konkrétně máme něco z vlastní zahrádky, ale v létě vlastně jezdíme tady na takovou farmu, no. Jezdíme na farmu z farmářských obchůdků, z farmářských trhů a když to, tak mám takový velký obchod se zdravou výživou, kde nakupuju v biokvalitě takový ty jako luštěniny, oleje, přesně nějaké jako sladidla klidně, koření, ale ty celiství potraviny já tak nakupuju na farmě a když to nejde, tak třeba jako tak nakupuju i jako tak třeba nějaký procento nakupuji v supermarketu, no. Ale co největší množství se snažím s farem a v biokvalitě pak z těch jako obchodů se zdravou výživou třeba. Tak jenom mě napadlo, že bychom ještě mohli, Lauro, probrat trošičku na závěr ten biohacking, protože ty jsi to vlastně nakousla už v tom úvodu, tak jenom abychom splnili ten příslib ze začátku, co říkáš, jo? Jo, jako když řeknu, že vlastně biohacking je takový zdravý životní styl, tak mě Veronika asi zabije. To je vlastně kamarádka, která přesně vytváří nebo spolu vytvářela projekt Code of Life. Kdyby vás zajímalo vlastně jako biohacking, chtěli byste se o to něco dozvědět, tak Code of Life je skvělá firma, projekt, který se o to zajímá, mají webovky a my tam, nebo jsou tam skvělý články, videa, kurzy, všechno možný. A je to, jako za mě je vlastně biohacking spojení přesně toho zdravého životního stylu, ale ve větší šíři než jenom jest mrkev a jabko. Je to vlastně takový koncept fakt spojení více technik dohromady,
Pracuje se tam s myslí, s dechem, s tělem, s pohybem, se stravou, s doplňky a pak s vlastním zkoumání a s vlastní, přesně jako zkoumání sebe sama. Takže ten biohacker je v podstatě něco jako takovej pokusný králík sám na sobě, který vlastně zná svoji vlastní biologii. To znamená, že když bych se vás jako zeptal, co třeba Barčovi jako víš o svém těle, tak co bys mi tak jako dokázala říct třeba v rámci, jako v rámci nějaký biologie třeba? Biologie nebo jako kdyby, co vím o tom těle, že mi dělá dobře. Já třeba vím, že pohyb nebo určitý styl pohybu mi dělá dobře, nebo chceš vědět něco vědeckého. Jako. No nebo tak já to klidně jako zkrátím, že většina lidí o sobě ví, že hele, no, tak já jsem jako Honza, narodil jsem se v Olomouci, můj teďka se jmenuje takhle, mamka se jmenuje takhle, měřím 189 cm, vážím 85 kg a mám skupinu A minus. A to je tak jako by vlastně všechno, co o sobě jako lidi ví. A to vlastně jako tohle třeba pro biohackera je takový jako docela nedostatečný, protože on jako potřebuje vědět ještě třeba, jestli má nějaký potenciál k zánětu, kolik vlastně jako na co má třeba alergie, k čemu má predispozice, jaký je jeho metabolismus, jestli je typ svalovej nebo silovej nebo spíš vytrvalostní, kolik má vlastně jako v sobě v kostní dřeni třeba právě těch minerálů, jestli to má jako nadbytek, dostatek, nedostatek, jak je na tom, jak jsou na tom jeho telomery třeba, a podobně. Tak a vlastně na základě takže vlastně tady nějaké toho, fyzické parametry, medicínské fyzické parametry, o tomhle teďka mluvíš. Jo, přesně tak. Jsou to vlastně jako nějaký blížší parametry konkrétně tvýho zdraví, se kterýma ty pak pracuješ. Tak je na tom tvůj biologický věk, tvůj chronologický věk vlastně a podobně. A s tím pak vlastně ty můžeš pracovat. Takže on pak s tím pracuje na té úrovni, že třeba změní výživu, zařadí nějaký doplňky, pravidelně třeba se otužuje, medituje, pracuje s mindsetem, pracuje s vděčností a s cvičením, přesně jako s dechem a kombinuje vlastně zkrátka jako přes těma adaptogenníma bylinama nebo houbama a vlastně jako neustále se tak trochu jako pozoruje a zkouší a vylepšuje ten potenciál té vlastní lidské zkušenosti. Biohacking je vlastně taky jako spojení ty moudrosti z těch starodávných kultur, to znamená ty techniky, co tady dělali jeskyní muži prostě v jeskyni, až po moderní vědu, která jako ukazuje, co třeba dokáže meditace dělat s lidským mozkem na základě měření toho EEGčka vlastně jako napojení na vědu. Když 21 dní medituju, tak se ti rozvíjí nad tady tím tématem, rozvíjí se ti prefrontální kortex, takže pro lidi, co meditace, to je nějaký ezo bullshit, hele, tak tady máš vědu, tak stačí ti tohle, že to jako umí, a tak to už je docela dobrý, tak já budu meditovat. Takže to spojuje vlastně ty starodávné techniky s tou moderní vědou. A to je jako důležitý pro ten racionální mozek, ale i třeba pro ten iracionální mozek. Takže ten biohacking je vlastně taky jako zdravý životní styl, ale řekněme uzemněný, ukotvený a je tam více technik dohromady, které ten člověk pak zakouší sám na sobě. A je nějaká knížka, která to všechno shrnuje, nebo ten Code of Life, najdeme tam všechny informace na těch jejich webovkách? Já myslím, že nejjednodušší jako pro takhle pro vaše posluchače bude se podívat na Code of Life. Jo, díky. A ještě se zeptám, jestli je to taková jakoby volná disciplína, anebo jestli je to nějaký soubor, řekněme, pravidel nebo rad, které jakoby někdo poskládal, víš, jako nějaký, řekněme, nějaká filozofie nějakého třeba člověka nebo skupiny lidí. A nebo víš, lidi tam jako volně přispívají do toho novýma poznatkama. Jako myslíš do toho Code of Life, nebo... Biohacking, teďka myslím biohacking. Jestli to je jakoby jenom obecný, víš? No. Podle mě vlastně jako pod tím slovem můžeš schovat fakt hodně věcí. Opírá se to, nebo za mě, co já můžu říct, tak se to opírá o to, co jsem zmínil, ale v podstatě biohacker může být i člověk, co si implementuje nějaký čip za rohovku a díky tomu třeba vidí ve tmě. Takže to je takový ta futuristický pojem toho biohackingu. No. Jako můžeš do toho vlastně jako zařadit v podstatě jako cokoliv, co nějakým způsobem vylepšuje tvoji každodenní zkušenost, kdybych to takhle jako zhrnul. A prodlužuje vlastně náš život. Není to spojené i s tím, když někdo řekne, že chce omládnout nebo bojovat proti stárnutí, tak není biohacking i vlastně působ, jak tomu předejí? Jo, určitě. Jako většina tady těch technik, vlastně, co jsem zmínil, tak vede k tomu, že ten člověk může jako žít, může se dožít delšího, nebo jako může se dožít aktivního delšího věku, protože se tam pracuje třeba i řekněme jako s mitochondriema, což jsou vlastně taky jako buněční elektrárny,
Takže ty buňce dodávají energii, řekněme, a šťávu, takže třeba otužováním právě dechovými technikama nebo i cvičením, tak si tady ty mitochondrie můžeme aktivovat, tvořit a díky tomu jsme pak vlastně takový jako živější. Nebo se tam právě pracuje třeba s půsty a právě na základě půstů se zase z těla odvádí takový jako zmatený nefunkční buňky, řekněme, a díky tomu, že tam nemáme zmatený nefunkční buňky, tak tam nepobíhá nikdo, kdo by říkal, hele, jsem mrtvej, je tady stres, stárneš rychle, blablabla, tak tady to jako odplaví, díky tomu tam nepůsobí další stres a ten člověk zase se může dožít vlastně delšího věku. Nebo se tam pracuje právě třeba s těma adaptogenníma bylinama, kdyby to ještě jako takhle jako jenom dodal, proč jsou tam ty byliny nebo ty houby, tak něco jako eleuterokok třeba dokáže prodlužovat telomery a telomery jsou vlastně takové jako čepičky na konci chromozomů našeho DNA a když jsou opotřebovaný, tak oni se pak třepí, díky tomu, že se třepí, tak se nedostatečně řetězí a to tělo začíná rychlejš umírat. Takže když budeme makat na našich telomerech, tak vlastně budeme zase prodlužovat délku našeho života klidně o nějakých 30%. Takže jo, je to, myslím si, spojený i vlastně s něčím, jako je potenciální nesmrtelnost. Ale je to spíš jako prodlužování toho věku. Tak počkej, teďka nám ale musíš říct, jak se maká na těch telomerech alespoň. Jako vlastně to, co jsem podle mě popsal, tak to všechno vlastně jako dokáže ty telomery prodlužovat. Jako v dnešní době už na to třeba jdou koupit i konkrétně produkty, právě jako doplňky stravy založený na doplňování enzymu, který se jmenuje jako telomeráza a vlastně na doplňování, ten doplněk to umí doplnit a ta telomeráza to pak zase jako vyživuje. Dokonce za to takové jední věci dostali Nobelovu cenu vlastně 10 let zpátky, takže existují na to doplňky, ale i třeba to intenzivní cvičení, takzvané jít, tomu pomáhá, otužování vlastně tomu pomáhá, zdravý životní styl, nekouřit, nepít alkohol, chodit včas spát, kvalitní spánek vlastně to taky jako pomáhá tomu. V podstatě nezdravý životní styl, různý jako zranění, vyšší míra stresu, všechny tady ty jako věci vlastně, co fakt jako zabíjí rychle toho člověka, obezita, tak to zkracují ty telomery a všechny tady ty jako cvičení, meditace, kvalitní spánek, doplňky stravy, kvalitní strava, práce se stresem, tak to vlastně otužování, tak to vlastně ty doplňky, tak tohle zase pomáhá telomery tvořit. Mohl bys nám ještě nakonec říct o těch brýlích, co máš na nose? Protože tě posluchači nevidí a v podcastu to nebylo. Tak tohle je zase ten cirkadiánní rytmus toho spánku, že vlastně já už teďka jako chci jít spát, já chodím spát kolem 10:30, 11:00 a zhruba 2 hodiny před usnutím bychom měli zamezit příjmu modrého světla do našich zorniček nebo čoček nebo očí. A jedna z těch věcí, jakým způsobem to zamezit, tak jsou právě tady ty brýle, které vlastně jako to modré světlo odfiltrují, to znamená, že do mých čoček nejde už modré světlo, a který právě třeba z té obrazovky, na kterou koukám, nebo tady z toho světla, který tady mám, nebo i z klíně z žárovky, tak když vlastně koukáte takhle před usnutím do toho modrého světla, tak se vám nezačne vyplavat melatonin tak dobře a vlastně naruší se kvalita spánku. Když pak usnete, koukáte třeba do telefonu, kde si vlastně nedáte blokaci toho modrého světla, koukáte do telefonu, jdete spát, tak až za 2 hodiny se vám začne jako tvořit kvalitní spánek, takže si vemte, že jdete spát v 10, ale ještě koukáte do telefonu, ve 12 hodin se vám začne dít kvalitní spánek a v 6 hodin stáváte, takže místo těch 8 hodin máte jenom 6 hodin kvalitního spánku. Takhle to udělejte 6krát za sebou a v podstatě se to pak asociuje s něčím, jako když máte třeba 1 promile až 1,5 promile alkoholu v krvi. Takže máte zhoršený komunikační schopnosti, rozhodovací schopnosti, soustředěnost. A vůbec jako další. Takže kde je můžeme koupit, Honzo? To si asi dejte napište na Google. Chci mít kvalitní spánek. Nebo dejte si tam blokací brýle, tam na blokací modrého světla. Já tady tyhle konkrétně, a to taky jako doporučí, protože jsou to skvělí muži, tak mám od mýho kamaráda, který dělá podcast, co se jmenuje Brain VR. Je to jeden z taky ze zakladatelů Code of Life od Vojty. A pokud vlastně chcete jako studovat to, o čem tady jako mluvím, tak určitě doporučuji Code of Life a taky podcast na Spotify, co se jmenuje Brain VR. A ty brýle, prostě najděte si brýle blokaci modrého světla. A... Děkujeme. Super, strašně moc děkujeme. Tohle bylo fakt nacpané informacema a pro mě osobně určitě mi to pomohlo uvědomit si, co je ten další krok vlastně k o něco lepšímu stravování. Tak doufám, že posluchačům taky. A moc ti děkujeme, Honzo, a přejeme dobrou noc. Tak jo, já moc děkuju za pozvání, no. Doufám, že to pro posluchače taky bylo aspoň nějak jako uchopit. A kdybyste chtěli, tak jenom jestli můžu, tak vlastně knihu jde koupit na www.vařimshonzou.cz
A klidně, jako kdybyste mě chtěli sledovat, tak mám Instagram Jan Vojtěchovský, stejně jako Facebook, a já tam vlastně každý den takhle jako mluvím o těch věcech, co člověk jako může zaintegrovat do té každodennosti. No. Super, děkujeme moc. Máme radost, že jste se doposlouchali až do tohoto bodu, a když už jste tady, tak moc by nám pomohlo, kdybyste nás začali odebírat, anebo úplně nejlépe nám nechali recenzi na Apple Podcasts anebo na stránce českepodcasty.cz. Obojím nás hrozně moc podpoříte, protože díky tomu náš podcast získá větší autoritu u vyhledavačů a čím víc nás umělá inteligence bude uznávat, tím snáž náš podcast bude růst a my se mu budeme moct ještě více věnovat. A kdybyste nevěděli, jak nás odebírat, tak jde to zdarma přes nejrůznější aplikace, které fungují jak na telefonu, tak na vašem počítači. Ty největší jsou Spotify a Apple Podcasts. Pokud vám ani jedno nic neříká, tak doporučujeme začít s aplikací Google Podcasts, kterou si můžete buď stáhnout do telefonu, anebo ji používat přes webový prohlížeč. Zadejte do ní ve vlastních rukou a klikněte na odebírat. Dále dáváme materiál na Instagram a na Facebook, kde na naší stránce nahoře můžete stisknout tlačítko sledovat, anebo nám dát like. Pokud máte jakýkoliv nápad, jak bychom náš podcast mohli zlepšit, napište nám e-mail na adresu podcast@vevlastnihrukou.cz. Moc děkujeme za vaši podporu, mějte se krásně.